Nedaleko Dvora Králové nad Labem, klidné části malé osady Amerika, na vlastní pozemku o velikosti přes 5000 metrů čtverečních stojí tato rekreační nemovitost. Dům s číslem evidenčním 64 má poměrně krátkou historii. V roce 2006 se totiž původní stavba, která byla ve velmi špatném stavu, nechala zbořit a na jeho místě vyrostla tato hrubá stavba. Současní majitelé nemovitost již nedodělali. Nabízí se vám tak jedinečná příležitost dokončit stavbu na vašich představ. Pokud hledáte klid v srdci přírody, ale i blízko civilizace, tak jste tu správně. Přijďte se podívat a nechte se okouzlit tímto místem. Já už jsem se zamiloval. Jmenuji se Michal Kalman, jsem realitní makléř a budu se těšit na prohlídkách. Mějte se fajn.